Dělá si ze mě srandu. Já ten hajzl potřebuju. Na velkou. Ne, zkontrolovat ti stolici, ty vole. Mám ji dobrou. Dělá si ze mě prdel. Táhni z toho hajzlu. Ještě chvilku a už budu. Už budu. Dělá si na tom hajzl snad dobře. Jestli ho tak jinam. A do pytle. Co do pytle? Ale došel toaleťák. To je ale tvůj problém. Tvůj snad taky, ne? Můj ne, já potřebuji jenom na malou. Ty mě buzeruješ jenom kvůli tomu, že potřebuješ na malou? Koukej chcát ven.